Takže ahoj všichni, zdravím vás u dalšího videa. Přeju vám všem krásný sluneční den. Tady v Anglii máme nádherně dneska 8 stupňů. Prostě super den. Akorát jedu na jednu schůzku. A dneska se chci s váma podělit o to, jak fungují naše myšlenky. A řeknu vám něco o zdraví, jo? A nezdraví, nemocích. Před dvoma dnema jsem se spálil. Prostě jsem si rozpálil k troubu, protože jsem si chtěl upéct kuře. Rozpálil jsem si troubu a pak jsem si přijmil, že jsem tam nechal pánvičku. Takže jsem si za útěrku, tu pánvičku jsem vytáhnul, dal jsem ji na plotnu, kuře jsem hodil do trouby, zavřel jsem to, no a tu pánvičku jsem chtěl posunout, takže vlastně jsem na ní šáhnul a jo, takže se mi to přiškvařilo k ruce, pálilo to. Teď, co chci říct, je to, že jsem si začal hrát s pozorností. Věděl jsem, že to bude pálet, když tam budu pumpovat pozornost. Ale když jsem zaměřil pozornost někam jinam, tak ta bolest zmizla. A já jsem si s tím hrál. Takže vlastně, já jsem si to dal vlastně pod vodu, dobrý, nemyslel jsem na to, nepálilo to. Když jsem na tam zaměřil pozornost, tak to začalo pálet. Teď, co chci říct, znáte to všichni. Prostě když váš bolí zub, tak to bolí, když myslíte na tu bolest. Jo, vy to živíte, bolí to. Ale v momentě, kdy si třeba začnete hrát s vašima dětma, tak ta bolest zmizne jakoby. A pak najednou vy si vzpomenete na tu bolest, o, a zase to pálí. To samé, když máte zlomený srdíčka, jo? Když nemyslíte na toho partnera, tak vám nic není. Cítíte se šťastně, je to v pohodě. V momentě, kdy se na něho vzpomenete, jako kdyby vám zase tam spadnul ten kámen, a je to zase těžký, jo? Bolest zad, to samý, bolest nohou, všechno stejný, jo? Teď jde o to, přátelé, že kam pumpujeme pozornost, takhle, na co myslíme, tam posíláme energii a tam to roste. Takhle to tady prostě funguje. Tam, kam dáváme naši pozornost, tam posíláme energii a tam to roste. Teď, čeho si všímám strašně moc, je to, že lidi nad 40-50 neustále se baví o nemocích. Jo? Řešej nemoci, jako je to v práci, na zastávce, kamkoliv půjdete, když se budete bavit, třeba i když já se bavím s mýma tetama, jo, tak řešej nemoce. Kolik prášku berou, jaký mají vyšetření, jak je to špatný a tak dál. Jo, to říkám s pokorou. Ale o co jde, přátelé, že zase tam věnujete pozornost a to jde, tedy to roste, jo? Pokud vy nechcete nemoce, tak nemůžete myslet na nemoce, protože budete furt nemocný, jo? To znamená, že vy musíte přehodit pozornost na zdraví. Na zdraví, bavit se o zdraví, neřešit nemoce. Bavte se o zdraví, bavte se o tom, jak chcete být zdraví, jak chcete zase běhat, jak chcete mít zdravé tělo, jo, a tak dále. Ale prosím vás, nebavte se o nemocích. Bavte se o vašich nemocích pouze s lidma a pouze tehdy, když rozebíráte vaše nemoce s odborníkama, s lidma, kteří vám pomůžou, jo? Nemá cenu řešit nemoce s vaším sousedem nebo nejlepší kamarádkou, protože za prvý, ten člověk vám v tom nikdy nepomůže, jo? Jestli vás bolí záda, já nevím, tak co vám řekne ten člověk? A za druhý, to živíte vaší energií. To znamená, že ta bolest nikdy nepřestane. Bude to horší a horší a horší a horší. A budete to zhoršovat a zhoršovat a až to bude úplně špatný, jo? To znamená, přehoďte pozornost z těch nemocí na zdraví. Buďte vůbec vděční za to, že vůbec žijete, jo? Buďte vděční za to, že třeba vidíte, slyšíte, dýcháte, můžete chodit. Buďte vděční za vaše rodiny, buďte vděční za váš život, protože pokud tady ještě jste, tak tady máte být, jo? Buďte vděční za to, že jste se ráno probudili. Ať už vás bolí záda nebo berete 20 prášků, to je jedno. Ale buďte vděční, že máte nový den, protože kdybyste ten nový den nedostali, tak tady nejste, jo? A představte si, kdybyste tady nebyli, tak buďte vděční za ten den, jo? A nesoustředíte se na vaše nemoce. Protože kam soustředíte pozornost, tam posíláte energii a tam to roste. Na to si dávejte pozor a tady to si někam napište. Je to hodně důležitý, jo? Takže já vám přeju krásný den, mějte se krásně, užívejte života a nestěžujte si. Čau.